Dobrý den dámy a pánové, já vás vítám u dalšího podcastu Alisček, moje jméno je Honza Březina a máme tady tradiční měsíční sumář. Je 31. prosince, máme tady Silvestra. možná slyšíte, že se tady ještě smejčí a uklízí. Šel jsem ven, abych zažil trochu klidu a ticha, což přátelé v Praze na sídlišti opravdu nedáte, ale to nevadí. Pojďme se podívat, jaký ten měsíc byl, co jsem stihnul, nestihnul, co se povedlo co se nepovedlo. Tradiční sumář je tady, abyste si dokázali trošičku představit, co všechno to stojí dělat takovýhle videa. Takže určitě jste si všimli, že tohle je 50. video, který jsem jako Alisček natočil, což je super, nečekal jsem, že mě to tak chytne a že jich bude a tolik. A povedlo se to díky tomu, že jsem celý prosinec necestoval. Přátelé, ani na den jsem nevytáhnul paty z České republiky, což je v mém případě unikát. V tomhle roce to byl jediný měsíc, kdy jsem nebyl v zahraničí. A díky tomu jsem stihnul 9 kurzů v Čechách. Měl jsem kurzy v Brně a v Praze, což bylo super. Stihnul jsem 9 webinářů. Byl to měsíc webinářů. V životě jsem nenatočil tolik webinářů. A to jak pro iSetos, tak pro iPure a mám z toho obrovskou radost. Musel jsem toho stihnout hodně, protože v lednu naopak těch webinářů bylo velmi málo, ale k tomu se ještě dostaneme. Stihli jsme i čtyři meetupy, dva cestovatelský, dva Apple Watch, z čeho už mám taky radost, protože potkávat lidi se stejnýma zájmama je úžasný. A obecně to byl měsíc, kdy jsem měl, díky tomu, že jsem nebyl v cizině, mnohem víc času na rodinu, na přátele a na ty aktivity, které mám tady v Čechách. A dokonce jsem stihnul i víc běhat. Ne, že bych si udělal jako osobní rekord v tom, co jsem naběhal, to jsem měl před tím půlmaratonem v březnu, ale v prosinci obecně vždycky vám problém běhat a tentokrát jsem běhal docela slušně, takže jsem z toho měl radost. Když už jsme u těch úspěchů, tak rozhodně bych za úspěch považoval tenhle ten kanál, Dostal jsem se na 6600 odběratelů, což je perfektní, 50 videí, to je krása. Za poslední měsíc dokonce jsem překonal magickou hranici příjmu 100 dolarů. 110 dolarů, přátelé, za inzerci, což je samozřejmě nesmyslný číslo vzhledem k úsilí, který jsem tomu věnoval. Ale já mám radost, že to roste, takže kromě toho, že mi dělá obrovský potěšení s váma diskutovat v diskuzích a vidět tu interakci, tak to má i nějakou jako ekonomickou křivku, která neklesá, ale roste, což je, což je pěkný. Asi největším úspěchem prosince byl IPure, protože se nám podařilo navázat několik nových partnerství. Takže o IPure, o celém tom projektu toho prémiového elektronického magazínu se dozvědělo víc lidí. A třeba právě teď, když si koupíte nový počítač v iSetosu, tak k němu dostanete roční předplatný IPure. A když už jsme u toho, pokud ještě nemáte předplatný IPure, tak do půlnoci 31. platí akce kdy ke ročnímu předplatnému dostanete další dva měsíce čtení zdarma, tak třeba by vás to mohlo potěšit a mohli byste si udělat radost. Dalším obrovským úspěchem, přátelé, je to, že jsem za prosinec zhubnul jedno kilo. Víte, že už třetí měsíce snažím hubnout, počkejte, až půjdu v létě do plavek, to budete koukat. jedno kilo za měsíc se může zdát jako strašně málo, ale já tradičně za prosinec 4 kila přiberu, a vzhledem k tomu, že jsem jedno kilo ubral letos za prosinec, tak jsem prakticky za to zubnul pět kilo, přátelé, protože jinak bych ty čtyři nabral. Takže to beru jako velmi úspěšný měsíc z pohledu snahy hubnout. Je to díky běhání, je to díky tomu, že jsem měl mít stresu, zkusil jsem jogu a tak dále, takže to byla vynikající záležitost. A, a to je z těch Velkých úspěchů asi za mě všechno. Pro mě osobně největší úspěch je to, že jsem si konečně našel víc času na rodinu a mohl jsem mnohem víc času trávit s dětma, se svojí úžasnou milovanou ženou atd. a tak dále. Není všechno zlato, co se cpití, takže jsou tady i neúspěchy. A měl jsem vzetí, že za prosinec vyhlásím všechny fotoexpedice na rok 2018, tak to se, přátelé, nepovedlo. Mám jich vyhlášenou asi polovinu, a je to z toho důvodu, že prostě jsou věci, které se nedají uspěchat. Chci to dělat precizně, tak jako vždycky, takže to prostě nejde tak rychle, jak bych úplně chtěl. Spousta dohadování s partnery, v zahraničí a tak dále. Takže expedice na první čtvrtletí jsou vyhlášený a jsou vyprodaný. Sorry. <laughs> Nebudu říkat sorry, jako jenom sorry. A na druhý čtvrtletí jsou expedice taky vyhlášený a ještě jsou tam nějaký místa, pokud byste chtěli a ta druhá polovina roku bude následovat a tak, jak se nám podaří dohodnout ty detaily s partnerama a tak dále, aby ten program byl opravdu tak špičkový, jak jsme zvyklí. Takže tohle se úplně nepovedlo. Stejně tak, přátelé, jsme zkusili během prosince kampaň na startovači, která by pomohla rozjet Forfoto Akademii a ta kampaň neuspěla. A myslím si, že je dobře o neúspěších mluvit, protože mluvit jenom o tom, co se povedlo, je sice hezky motivující, ale nedozvíte se, co všechno zatím je. Tak prosím vás, kampaň na startovači pro forfoto Photo Academy se nepovedla. My ten projekt zastavujeme, nebudeme ho spouštět a budeme přemýšlet nad tím, co všechno bylo špatně a co všechno je potřeba udělat jinak. Bereme to jako zpětnou vazbu, že ten koncept tak, jak jsme si ho vymysleli a tak, jak ho pořád považujeme za skvělý, jsme buď nedokázali vysvětlit, nebo není tak skvělý, nebo bylo špatné načasování před Vánocema, nebo tam můžou být jiný faktory, to je jedno. V každém případě to bereme tak, že, že prostě to není tak dobrý nápad, jak jsme si mysleli a že je potřeba na něm pracovat dřív, než ho spustíme. Takže Forfoto Akademie 1. ledna nezačne, nicméně máme natočenou spoustu těch tradičních forfoto videí s Romanem, takže v průběhu ledna budou vycházet klasický videa, tak jak jste zvyklí. A my budeme přemýšlet nad tím, jak ten koncept upravit, aby to bylo to, co by vám udělalo radost. No a nestihnul jsem dopsat ty rozepsané e-booky, to jsem ani neříkal nahlas, že jsem si nebyl jistý, jestli to stihnu nebo nestihnu. A tak jsem to nestihl, byly jiné věci, které byly prioritnější. Což je obecně můj jako velký problém, že ty ad hoc věci odsunují ty, ty dlouhodobé projekty, takže s tím budu muset něco dělat a budu muset trošičku upravit priority při plánování času, aby se dostávalo i na ty dlouhodobější projekty, jako jsou například ty e-knížky, které mám rozepsané. No a rád bych vám řekl něco málo o tom, co nás čeká v lednu, protože leden bude velice specifický měsíc. Tak jak jsem celý prosinec byl doma, tak prakticky celý leden budu pryč. A 3. ledna odlétáme ještě s kolegou na CES, největší veletrh spotřební elektroniky v Las Vegas. Připadám si tam sice trošičku jako inventář, protože tam jedu po 15. přátelé, ale tu akci mám strašně rád, vždycky je tam spousta zajímavých novinek, možností potkat se s lidma, takže se můžete těšit na Alice Check na videa, můžete se těšit na iPure podcast přímo z Vegas, můžete se těšit na jedno velké překvapení. Já nebudu říkat nahlas, co to bude, protože to ještě není hotové, ale až to bude hotové, tak doufám, že vám to udělá takovou radost jako mě a budu se snažit vám z CESu přinést co nejvíc informací a užitečných typů, co to bude. No a z CESu pokračuju přes Los Angeles rovnou na Havaj, kde bude naše první letošní fotoexpedice, takže se vrátím až na konci měsíce celý měsíc budu pryč, ale myslím si, že zrovna videa od Alice Czech to nezasáhne. No, s tím souvisí další věc, kterou připravujeme na leden, a to je měsíc s iPadem. Přátelé, to je moje tradiční novoroční předsevzetí. Na celý leden odkládám MacBook Pro a budu pracovat jenom na iPadu Pro. Mám k němu připravený základní příslušenství, což znamená pero, klávesnici, nějaká kabeláž, nabíječky a tak dále. A chtěl bych pravidelně blogovat o tom, co jsem objevil, co mi vyhovuje, co mi nevyhovuje, jaký nový apky jsem zařadil do workflow a podobně, takže se rozhodně můžete těšit. A byl bych rád, kdyby právě z tohoto, z této zkušenosti vzniknul e-book, který by pomohl lidem, kteří chtějí brát iPad jako pracovní nástroj. A, myslím si, že tahle ta praktická zkušenost je věc, která by mohla pomoct. Z dalších novinek, na kterou bych rád upozornil na leden, od ledna bude k dispozici iPure i v audio verzi, což je věc, o který víte, že jsme ji celý prosinec připravovali. Už část těch starších čísel je namluvená nebo načtená, chcete-li. A s vydáním nového iPure, který bude v druhém týdnu v lednu, což vám řeknu přesně, 11. ledna vychází první iPure, tak do té doby bychom chtěli mít většinu archivu už v audiopodobě a samozřejmě aktuální číslo v audiopodobě. Takže všichni předplatitelé, kteří mají to nejvyšší předplatný, budou mít audio verzi v ceně a nebo si budete moct kupovat jednotlivý čísla jako audiopodobu, z čehož mám obrovskou radost, protože já ty články mám strašně rád a strašně těžko hledám v průběhu toho týdne čas si to v klidu přečíst. A přitom člověk hodně cestuje autem a podobně, nebo jede v MHD. A to jsou situace, kdy byste si do sluchátek mohli pustit příjemný ženský hlas, který vám přečte iPure, tak na to se můžete těšit. No a na závěr tradiční předsevzetí na další měsíc. Není to ještě to novoroční předsevzetí, já bych chtěl zítra natočit ještě jedno video, pokud to stihneme, takový trošičku obecnější ale moje největší předsevzetí na leden je, že protože budu na cestách a protože mám spoustu plánů, tak bych chtěl mnohem důsledněji plánovat svůj čas, abych všechny ty věci stíhal v pohodě a v takovém rytmu, který mi bude vyhovovat. Takže bude to takový nový experiment s trošičku novým stylem plánování, nebo trochu upraveným stylem plánování, a taky o tom určitě něco natočím, protože mi to připadá zajímavý a jestli se to osvědčí, tak by to byla strašně fajn věc. Takže přátelé, já vám moc děkuju za podporu tohohle kanálu, za to, že mě sledujete, že komunikujete, to je úžasný. Mám videa, pod který je přes 300 komentářů a vlastně nejúspěšnější video má už přes 50 tisíc chlédnutí, top 10 videí všechny přes 10 000 chlédnutí, takže Mám pocit, že to nedělám zbytečně, což je super. Jsem vděčný za všechny typy reakcí od těch pozitivních přes ty negativní. Mám strašně rád, pardon, mám strašně rád i svoje hejtry, který píšou úplně nesmyslný komentáře plný zloby. Tak přátelé, pokud je to pro vás psychická terapie a pomáhá vám to uvolnit to napětí, co máte v sobě, tak to klidně dělejte dál. Já s tím problém nemám. A když některý z těch příspěvků zmizí pod mým videem, tak je to práce YouTube, ne moje. Já to nemažu. Chápu, že každý se vyjadřujeme trošičku jinak. Mějte se krásně a v příštím roce přeju všechno nejlepší. Užijte si to. Ciao.